Jsou zde přítomní všichni členové zastupitelstva obce nově zvoleného. To znamená, toto zastupitelstvo je usnášení schopné. Chtěl bych poblahopřát všem zvoleným zastupitelům, získali vaše hlasy, tak jsou to vaši služebníci. Doufám, že tuto službu veřejnosti budou plnit tak, aby jste vy, občané naší obce, byli spokojení. A to je vlastně účel a cíl každý voleb. Pro začátek, aby byl naplněn mandát každého člena zastupitelstva, tak musí každý člen zastupitelstva splnit slib. Já si dovolím ten slib přečíst a potom bych požádal, budu vyvolávat jednotlivé členy zastupitelstva obce, aby slovem slibují a podpisem do listiny pod text slibu obce, slibu zastupitele, potvrdili svůj mandát. Slib člena zastupitelstva obce. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Tak, budeme to podle abecedy. Nejdříve inženýr Stanislav Čajka. Inženýr Věroslav Brlý. Inženýr Karel Fajmon. Magistr Jan Gramec. Bakalář, pardon. Škoda, no. Magistr Jan Huserek. Dušan Ješ. Petr Kohout. Rostislav Machálek. Magistra Magdalena Maňáková. Magistr Martin Prachař. Pardon, já jsem přeskočil teda, ha? Omlouvám se. Magistra Helena Handlová. No, já už ani s těma brýlema nevidím. Inženýr Zdeněk Skopal. Radek Špacír. Inženýr Petr Šmírkal. Petr Valášek.